Čus lidi, zdravím vás tady Fotr u dnešního videa. A co budeme v dnešním videu dělat? Tak dneska si otestujeme tyhle ty dva nakládaný hermelíny. Každý hermelín je od jiný značky. Já mám nakládaný hermelín rád, je strašně dobrý. Třeba někde v hospůdce u pivíčka je úplně super, ale dá se jíst normálně i doma, třeba s chlebíčkem nebo s houstičkou. Jenže on to dneska není nakládaný hermelín, on je to nakládaný camembert. No a co skrývají tyhle ty šmakulády koupené v obchodě? No tak na to se hnedka podíváme. Jdeme na to! Kdo by neměl rád nakládaný hermelín? Jsme Češi, určitě máme rádi nakládaný hermelín. Ale myslím si, že se určitě najdou lidi, kteří ho rádi nemají. Takže napište teď do komentáře, kdo nemá rád nakládaný hermelín. Samozřejmě není to nic špatného, prostě jsou lidi, kteří ho rádi nemají, kteří ho vůbec nejedí, ani ne jako nakládaný, ale vůbec ho nejedí. Nakládaný hermelín, i když v našem případě nakládaný camembert, je velmi vlastně jednoduchá potravina. Je to sýr, můžete tam dát nějaký koření, dáte tam nějakou zeleninu, po většině případů cibuli, ale nesmí se to nějakým způsobem moc přechutit, protože co nás nejvíc zajímá u nakládaného hermelínu nebo u nakládaného camembertu, je chuť toho sýra. To je to nejdůležitější, proč to vlastně jíme a proč to děláme. No a mě zajímá samozřejmě, mimo jiné, ta chuť těchto dvou výrobků. No ale co mě úplně nejvíc zajímá, protože už mě znáte, je to, jaký všechny šmakulády jsou schopní ty výrobci do těch sýrů dát. Mám tady dva výrobce, je tady Varmuža, založena dokonce v roku 1913 a máme tady Delicanto, exkluzivé kvality, je tady napsáno, je tady taková vlaječka, exkluzivy kvality. Určitě se podíváme asi první na tu Varmužu, protože to je poměrně známá značka, která vyrábí nejenom takovýhle věci, ale vyrábí i saláty a tak dál. Pojďme se ale nejdřív podívat na to složení, protože to mě osobně zajímá nejvíc. Takže máme tam camembert, tak to je jasný, tak to je asi základ celého toho výrobku. Složení toho sýru nemusím číst, protože je úplně klasický. Dále tam máme nálev 21%. A tady už mám trošičku já problém, protože nálev je složen z pitné vody, z octu, z jedlé soli a z látky zvýrazňující chuť a vůni glutaman sodný. Může mi někdo vysvětlit, proč proboha někdo je schopný dát do nakládaného camembertu glutaman sodný? Proč jako? Proč někdo chce zvedat chuť glutamanem sodným nakládanému camembertu? Když my chceme chuť sýra, my nechceme chuť nějakého glutamanu, který se používá v nějakých čínských prostě kuchyních. Proč glutaman sodný je prostě v nakládaném camembertu? To mě hlava absolutně nebere. Samozřejmě nejsem idiot, vím, proč to tam výrobce tam dává, že jo? Aby vám to prostě chutnalo, aby vám to vystřelilo do té pusy prostě tu umělou chuť toho glutamanu, jo? Ale do nakládaného camembertu, já si myslím, že to je úplně totální blbost. Dál tam máme upravenou cibuli, jo? To je taky strašně zajímavý. Upravená cibule, v závorce cibule, konzervant benzoan sodný. Což za mě zase samozřejmě úplně není dobrý, protože já nemám rád konzervanty, benzoan sodný není úplně dobrý konzervant pro to tělo. Myslím si, že vám asi neublíží v nějakém malém množství, ale taky to není dobrý to do sebe cpát, když nemusíte. Pak tam máme nějakou sterilovanou kapii, máme tam i sušený česnek, máme tam sterilované feferony. Co na to říct, no, glutaman sodný v nakládaném camembertu, tyhle, tak to prostě fakt jako nechceš, jo. Samozřejmě je to v této hnusné plastové pixle, která navíc, když jsem ji bral z toho krámu, byla celá od oleje. To znamená, že ty víčka ani nějakým způsobem úplně dobře netěsněj, zřejmě to prostě někde vytejká, mohla tam být nějaká praskla a na to vytýct. Na druhou stranu, kdyby se to dalo do sklenic, jo, a nějakým způsobem se to dobře zasterilizovalo, tak si myslím, že by vůbec nebyl potřeba žádný konzervant do toho cpát, jo. Udělat to úplně klasicky, jako když si to děláte doma. Tak, jdem se na to mrknout. Takže takhle to vypadá. Máme tam 1, 2, 3 a ještě dole tady špíchnu, tak je ještě jeden na dně, jo. Takže máme tam 4 vlastně kousky. Nejsou rozřízlý vejpůl, jsou teda v celku, jsou, jak vidíte, dost měkký. Opravdu už tam ležej poměrně dlouho, jsou pěkně uleželý. A jsou to vlastně celý kusy. Ten sýr není nějak velký, jo? Když se podíváte na tu vidličku, jo, tak vidíte, že to jsou malinký kousky, zřejmě teda vyráběný přímo na to naložení. Po otevření se na mě nevylinula taková ta klasická vůně toho nakládaného camembertu. Ta vůně je taková zvláštní, cítím tam hodně teda tu sterilovanou zeleninu, ta tam je cítit asi úplně nejvíc, protože ono jí tam je i docela dost. To by mě úplně nevadilo, ale je tam cítit taková jako zvláštní vůně. No já jsem zvědavý, až to ochutnám, co tam bude dělat ten glutaman sodný, jo, který tam samozřejmě vůbec nemá co dělat. Tak, přendám si tady na talířek jeden sýr a trošku té cibulky. Ta cibulka je pěkně měkká, to je vidět, že je opravdu hodně jakoby uležela, to mám rád.
že ta cibule je úplně takhle měkoučká. Tak, ukážu vám takhle ještě ten sýr. Je pěkně měkký, to je super, je hezky uleželej. No a já samozřejmě nejdřív ochutnám ten nálev, že jo, protože v tom je ten glutaman a to mě hrozně zajímá. To je šílený, jak někdo takhle může zkazit ten nálev, jo. On samozřejmě má tu chuť, že jo, toho glutamanu, ona vám tam udělá v té puse ten bordel, že jo, prostě, ale připomíná vám to spíš trošičku jako opravdu tu čínskou kuchyni, protože kam se ten glutaman hodí vlastně úplně ze všeho nejvíc, jo. Zkusím ještě tu cibulku, než se dám do toho sýra. Úplně totálně zabitá chuť tím glutamanem, ale úplně totálně. Není to tím jenom lízlý, ale fakt je to jako přechucený úplně tím glutamátem, to je hrozný. Je to teda poměrně i dost slaný, jo? Že ten glutamát samozřejmě je sůl, že jo? Je to slaný jak kráva, takže je to i poměrně dost přesolený. Pojďme na ten sýr. Konzistence toho sýru je jemná, jo, ten sýr je pěkně uleželej, to se mi líbí. Je hezký, jemnej, úplně, to je skoro až mazlavý, jo. Až by se dal normálně takhle namazat, jo, podívejte se na to. Jo, normálně se na tu housku takhle máznu, jak taveňák, jo. Třeba někdo to nemá rád, že ten sýr až takhle mazlavej, ale mě to chutná, když je ten sýr hodně dobře uleželej. Ale bohužel víc než chuť toho sýra, tam opravdu cítím prostě ten glutaman, ale není nad čistou chuť nakládanýho hermelínu nebo nakládanýho kamembertu. Jdeme se podívat na tu druhou šmakuládu a samozřejmě i ochutnám. Ten druhý nakládaný kamembert je s medvědím česnekem. Pojďme se rovnou podívat na to složení. Složení sýr kamembert 40%, úplně stejně jako u varmuži. Tady už nemáme ale nálev, ale máme originální řepkovej olej. Já bych tam radši viděl slunečnicovej olej, ale vůbec to nevadí, ten řepkový olej je třeba navíc zdravější, má takovou zase svoji specifickou chuť, ale není to nálev. To znamená, že tam není žádná voda a nejsou tam žádný další přidané věci. Je to čistý olej, tak jak by to mělo být. Máme tam cibuli marinovanou, v závorce cibule, kvasný ocet lihový, sůl, konzervant, benzoan sodný. Takže úplně stejný způsob úpravy té cibule a to je, že ta cibule prostě v sobě má konzervant, benzoan sodný. Máme tam sterilovanou zeleninu, tam nějaká feferonka kapie, koření, ten medvědí česnek, nemáme tam ale žádný glutaman sodný, díky bohu. Jo, díky bohu. Takže jediný špatný, co tam vidím já, je samozřejmě ten konzervant, ten benzoan sodný v té cibuli. Ale jak jsem říkal, je možný, že to bez toho třeba vůbec nejde. Nevím, napište mi. Tak, jdeme se na to podívat. Ten nálev vypadá o poznání líp, jo. Je krásně hustý, je olejovej a já vám ho teď ukážu. Takže tady vidíme, že ten sýr je rozpůlený vejpůl, jo, tady vidíte ten nálev, jak je krásně hustý, jo, že to je čistý olej. A podíváme se, kolik jich tam máme, tak se ukažte, 1, 2. Musím ale říct, že jsou tlustší, jsou o něco malinko asi větší než ty u té varmuži, ale asi jenom o malinko, nebo možná stejný, ale rozhodně jsou silnější. Pojďte se na tu tloušťku, ten od té varmuži je tenkej, takže možná, že na gramy tam bude úplně stejně. Ta vůně se na mě vylinula o něco lepší než u té varmuži, není tam hodně cítit ta sterilovaná zelenina. Je to asi tím, že ten olej je opravdu čistý olej, že to není ničím řízlý, že to není nálev klasický. No a já se ho teďko nandám a ochutnám. Tady není tolik té cibulky, což mě třeba vadí, jo, protože já ji mám rád. Já ji tam vlastně úplně miluju přímo. Je tam hodně toho medvědího česneku, vypadá to trošičku víc sympaticky opravdu než ta varmuže, ale té cibulky je tam málo, je nadrobno, což mě vadí úplně extrémně. Mám rád, když ta cibule je tam prostě na kolečka, že si ji můžete prostě vytáhnout. Tady opravdu dlouho trvá, než tu cibulku na to dáte. Na druhou stranu zase jsou tam dva kousky, takže asi tam není té cibule tolik potřeba. Takže nejdřív ochutnám tu cibulku, protože tam mi samozřejmě zajímá úplně nejvíc, tak pojďme do ní. No, chuť cibule. Necítím prostě ten glutaman, jo. Necítím žádnou přechucenost, cítím chuť cibule. Co mě na tom ale vadí je to, že ta cibule je tvrdá. Já mám radši tu cibulku, když je pěkně měkká, když je opravdu jako naložená, jako to je třeba u té varmuži. A ochutnám takhle ten nálev. Krásně tam je cítit ten medvědí česnek, jo. Ta feferonka, je to úplně náramně dochucený, prostě oproti té varmuže, kde opravdu zase není to čistý olej, je to prostě něčím nasekaný, naředěný, tohle to nejsou čínský nudle, tam nemusíte dávat glutaman, to je nakládaný kamembert, ten musí chutnat po sýru. Jdeme na ten sýr, pojďme, ale krásně měkej,
Ten obal je o něco pevnější než u té Varmuži. Ten obal je i silnější než u té Varmuži. Jo? Není to tady ten u té Varmuži, je taky jenom potáhlej ten svět tím obalem. Tady vidíme krásně, že ten obal má zhruba milimetr, možná víc jak milimetr tloušťku, což je super. Jdeme do toho sýra, ukaž. Je taky krásně měkký, jo, že by se dal i namazat, což je super, tak to má být. Tak to je úplně něco jiného. Tady prostě cítím chuť sýru. A tak to má být. Navíc ten sýr mě tady u toho přijde kvalitnější. Má víc smetanovou chuť, má lepší konzistenci. Tenhle sýr je rozhodně kvalitnější a chutnej. Dám si ho tady takhle ještě s tím medvědím česničkem. Dobrá přirozená chuť. Co mě teda vadí, ta cibule. Ta mě opravdu vadí. Za mě je tohleto poměrně dobrý, nakládaný camembert, ale jakože by to bylo třeba jako domádo, tak to rozhodně není. A kdo by chtěl vidět, jak udělám domácí nakládaný hermelín a nakládaný camembert, tak napište do komentáře, jestli tohleto video byste chtěli, abych natočil, a já ho pro vás natočím. Protože ten recept je jednoduchý, rychlej, nemusíte tam dávat žádný glutamáty, nemusíte tam dávat žádný konzervanty, uděláte si to doma hezky čistě a krásně a ta chuť toho domácího nakládaného hermelínu je úplně o něčem jiným samozřejmě. Jako kdybych to měl zhodnotit, který je lepší, který je horší, tak za mě asi určitě ten Delicanto, protože tam nepřebíjí vlastně tu chuť těch surovin, ten glutaman, jo. Tady je to vyhnaný tím glutamanem, aby to prostě mělo nějakou chuť lepší, aby to ty lidi jako, aby to těm lidem víc chutnalo, aby potom šli víc, že jo, samozřejmě, ale na druhou stranu to tam právě kazí tu přirozenou chuť těch surovin, jako je ta cibule, jako jsou ty feferonky, ten sýr a tak dál, to tam vůbec nemá co dělat. Takže proto u mě vítězí tenhle ten, jinak ve obou dvou je samozřejmě konzervant. Tady ještě navíc je ten medvědí česnek, který tam potrhuje zase tu chuť. Tady tu chuť opravdu dohnali klasickýma bylinkama, klasickýma věcma, který tam patří, ale jak jsem říkal, málo cibule, víc cibule je levnější než ten olej. Je to Archimedův zákon, čím víc cibule tam bude, tím méně oleje se tam vejde. No a to si myslím, že je úplně všechno. Komu se tohleto video líbilo, tak samozřejmě dá like, budu za to moc rád. Dislike už nedávejte, protože stejně nejsou vidět. No a kdo by chtěl vidět další videa, nejenom testovačky, naštěvovačky, šmírovačky, ochutnávačky, ne, tak samozřejmě dejte odběr, budu za to strašně moc rád. To je vše, zdraví vás starý fotr a mějte se. Čau!